Zdare z lidí, mé jméno je Chacharjun a vítám vás u sledování dalšího dílu z mojí rozehrané série ve hře SnowRunner, kde to hraju úplně od začátku, netočím všechny zakázky, točím jenom to zajímavé. No a tady v tomhletom videu vám ukážu, jak jsem teďkom daleko v téhleté hře a jaké momentálně vlastním nákladňáky, protože s těmi se za posledních pár hodin hraní úplně roztrhl pytel, prostě z ničeho nic mi tam padal jeden nákladňák za druhým a to jsem je nemusel kupovat, to bylo vždycky nějaká zakázka, splníš, dostaneš nákladňák, jo a blablabla, nebo jsem nějaký nákladňák našel někde zapadlý, tak jsem ho vyprostil, dotáhl na farmu a však na farmu, tyjo, do garáže a však to znáte, prostě je to SnowRunner, ale nečekal jsem, že mi ty nákladňáky budou takhle padat takzvaně do křtánu, jeden po druhém. Nejprve vám ukážu můj základní tahač, který používám na všechno, a který je super, momentálně má namontovaný jeřáb, jezdí rychle, prostě tenhle ten mám jako primární, ten používám pořád. Dále tady mám dva nové tahače, které jsem objevil, že se mi nějakým záhadným způsobem objevily prostě ve hře. Je to tady tenhle ten, a když se, je to vlastně HX520, jo, to je myslím od značky Caterpillar. Nebo ten druhý byl Caterpillar, počkej, já se podívám tady. Není to Caterpillar. Caterpillar je ten druhý, který se mi objevil prostě z ničeho nic v tom, no prostě mezi tahači. Já jsem ho tam viděl už kdysi, ale myslel jsem si, že to je vlastně jakoby upoutávka na DLCčko, že si ho můžu koupit, to DLCčko, a pak ten nákladňák použít. Ale najednou jsem si někdy všimnul, že vidím, že hele, můžu je prodat. Jo, dva nákladňáky, tady ten stojí myslím cirka 100 000 dolarů, takže žádné levné šunty, jo. A že mám vlastně tady tenhle, ten už ho mám trošičku upravený, nakonfigurovaný, dal jsem na něj takové víc pneumatiky do bahna, má taky nainstalovaný jeřáb a vepředu nějaké ty nárazníky, prostě to, co jsem kde všude možně našel, jo, tak jsem tam prostě namontoval, něco jsem zakoupil a tak dále. Potom tady máme tenhle ten nákladák, který absolutně nevím, k čemu je dobrý. Jo, tenhle ten jsem získal, když jsem splnil zakázku, že jsem pouze tenhle ten nákladák musel někde opravit, dovést tam, myslím, naftu a nějaké servisní body, abych ho opravil, a pak mi ho dali, ale tenhle ten nákladák nemůžu prodat. Jo, ten mi dali jako na to, abych ho používal, ale nelze ho prodat. Absolutně nevím, k čemu tenhle ten nákladák je, protože má náhon pouze na zadní kola a není ani kloubový, má jenom normálně natáčecí přední nápravu, ani ta zadní náprava není natáčecí, takže s tím máte strašně omezený rate. A tím, že to má náhon na zadní kola a vidíte, že vzadu není žádná váha, pokud tam něco nenaložíte, tak s tím neprojedete po prázdnu žádný terén. A když se podívám na přizpůsobení, tak převodovka, jasně, to jsou jenom prostě nějaké převodovky, které nic jakoby nemění, můžu to mít zvýšené, to mi nic jako nepomůže, pneumatiky mi taky nijak nepomůžou, já bych potřeboval diferenciál uzamykatelný, je, ano, ale potřeboval bych tady tohle z toto přepnout na AVD, All Wheels Drive, to znamená pohon všech kol. Ale bohužel to neumožňuje pohon všech kol, tenhle ten nákladňák, takže je prakticky nepoužitelný. Nemůžu ho prodat, tak ho mám v garáži, kdyby náhodou byla nějaká zakázka, která by vyžadovala speciální trak se speciální plošinou, protože tenhle ten, jsou tady nástavby, u tohohle ani nejsou nástavby, že jo, tady vůbec nejde na něm nic měnit. Tady je prostě taková plošina, na kterou můžete, nevím ani co naložit, jo? Já si myslím, že to je třeba určené na nějakou přepravu těch ropných vrtných souprav a takovýchhle velkých věcí, tak na to je možná dobrý na nějakou přepravu po silnici, protože do terénu bych se s tím asi moc nepouštěl, měl jsem docela problém s tím vůbec tady do garáže dojet. Pak tady máme
Jo, ten jsem ukazoval, to je ten Fleet Star, jo, tedy tenhle ten Caterpillar, který jsem si strašně oblíbil, má možnost namontovat nástavbu na, myslím, střední klády, mám pocit. Střední dřevorubecký rám, jo, takže vlastně až tenhle ten náklad, jak třeba Fleet Star to neumožňuje, tak může přepravovat střední klády přímo takhle na korbě. Což já jsem myslel, že to na nákladácích nejde, tím, že to nešlo namontovat na Fleet Stara, ale jenom k tomu je potřeba asi další prostě ten nákladák, tak aby se tam ta nástavba dala dát. Problém je, že když na tomhle tom traku je tahle ta nástavba, tak potom tady je problém zapojit vlečku. Jo, to prostě nejde, je to moc blízko, tady vlastně to moc přesahuje. Proto je lepší ty střední klády převážet na tady tomhletom traku, jo, který je delší. Když ho dám přizpůsobit na stavby, tak vidíte, že on je o dost delší. Když tady nahodím jenom pro ukázku tady tohle z toho, tak vidíte, že tady je menší převis za těmi zadními koly a vlastně na převoz těch středních klád jsem hlavně používal tenhle ten nákladák a vidíte, že v této konfiguraci, že už jsem našel nějaký lepší motor, jo, dokonce ten nejlepší motor, tak tenhle ten nákladák švihá úplně bomby, jo, nevím, co to je za značka, ale jede fakt dobře. A má hodnotu, myslím, přes 100 000 euro, dolarů. Fakt super track. Dost jsem s ním najezdil teď poslední dobou. I tady s tímhle, jo, tenhle tady je tež super. A pak tady mám svého už starého ANK terénní, které používám na vyprošťování a průjezd nějakým těžším terénem. Teď jsem nedávno s tím vyprošťoval jeden nákladák, který jsem dotáhl tady na farmu, hned vám ho ukážu. Není to tenhle ten Pacific International, nebo co to je, tak tenhle ten jsem objevil na mapě někde v rohu, stál zaparkovaný, ten jsem si prostě jenom tady dovezl na farmu, abych zjistil, zase jsem řekl na farmu, do garáže, abych zjistil, že je absolutně k ničemu. Použil jsem ho na několik zakázek, respektive dvě zakázky jsem s ním zkoušel udělat, protože je robustní, tak jsem si říkal, že s ním budu tahat těžké klády, jo, nebo ty dlouhé klády, vidíte, že má nástavbu vlastně na dlouhé klády, s tím, že jsem za něj připojil ten přívěz na dlouhé klády. Tenhle ten náklad, jak má bohužel náhon jenom na zadní kola, i když je robustní, velký, široký, těžký, takže jsem si říkal, OK, projede jakýmkoliv terénem. Není tomu tak, zahrabal jsem se několikrát, jede strašně pomalý rejt. Prostě tenhle ten náklad, jak je absolutně k ničemu, prostě jsem nenašel důvod ho vůbec používat zatím, jo, takže tady tenhle ten půjde na prodej, prostě nevidím v něm žádné využití. A dále tu mám ještě další nákladňáky, ale teďkom už se mi nevešly do garáže, tak já musím skočit asi sem. Tady se mi ukážou, no, tady vidíte ty ceny, jo, tady třeba ten Caterpillar stojí 78 800, mohl bych ho z fleku prodat. Jo, našel jsem ještě druhého tady Chevroleta, ale toho jsem myslím už prodal, no, protože mi tady svítí jenom jeden, že jednoho jsem našel, toho jsem prodal, to potom vlastně tohle mám, jo, to je ten DLCčkový robustní nákladák International, nějaký mezinárodní HX520, který můžu prodat za 172 tisíc dokonce, tak ne 100 tisíc, ale 172, a když bych ho prodal, tak já si můžu pak koupit jakýkoliv nákladák ve hře, jo, žádný není dražší, myslím. A pak tady mám, jo, svého skauta, to je jasné, to je tenhle ten robustní, který můžu prodat za těch 140 táců, což já udělám mimochodem. A pak jsem objevil tady tenhle ten nákladák ještě nedávno, ten jsem před chvílí dotáhl do garáže pomocí ANKčka, jo, a tady je tenhle ten a ten nemůžu prodat. A pak tady už dál nic nemám a myslím si, že z těch nákladňáků, co můžu koupit, které nejsou DLCčkové, tak tady už nic prakticky není, tady vlastně můžu ještě najít někde tyhle ty nákladňáky, tenhle ten můžu najít někde na mapě.
Hammer je někde na mapě průzkumem herního světa, takže ten ani nejde jakoby odemknout levelem. To jde pouze tenhle. Tenhle, jo, zbývá mi 11 000 bodů, což není moc. K němu se dostanu brzo. Jo, pak tady jsou ještě tyhle ty nákladňáky. Který se mi ještě líbí je tenhle, tento ANKčko MK38, ten se mi docela líbí, ten bych chtěl co nejdřív, ale ten najdu jenom někde na mapě tady, v Michiganu, 100% není Michigan, mám projety už celý, takže pravděpodobně bude někde na jiné lokaci. Ale to nevadí, teďko už mám těch nákladňáků dost. Takže co já udělám, já rozhodně prodám tady tenhle ten nákladňák, ale to musím udělat jinak, to musím udělat takhle. Prodej na aut, ne, skladiště, takhle, a prodat. Jo, takže toho se zbavím. Tak a teďkom já musím, mapa oblasti, já musím se podívat, kde je ten můj nákladák, který jsem tady teďkom nedávno, jo, tady je, jo, vyjet z garáže, protože už se tam nevešel. Jo, tady tenhle ten nákladák jsem ještě objevil, vyprostil a já si posunu čas. Tak, ať něco vidíme. Jo, takže tenhle ten nákladák chci ještě otestovat v nějaké zakázce, jestli je k něčemu nebo není. Jo, ale teďkom s ním zajedu do garáže, podívám se, jestli na něj jsou nějaké upgradey. Tak, přizpůsobit motor, jo, můžu tam dát lepší motor, jelikož jsem prodal nákladák, tak mám teď peněz na upgradey dost. Převodovka terénní nebo vyvážená? Tenhle ten nákladák je popsaný jako terénní, takže já tam hodím terénní určitě. Zavěšení dáme zvýšené, když bude jezdit do terénu. Pneumatiky, máme odemknuté úplně všechny, takže dáme tam nějaké offroadové, a co tam dáme, já zkusím třeba tyhle tam namontovat, a navíjak, prodloužený střední, dáme tam ten výkony střední za 15 táců, diferenciál odemčený, uzamykatelný, namontovat, teď nevím jestli, na, počkej, uzamykatelný je určitě lepší než... Počkej, ale... Odemčený diferenciál je lepší nebo uzamykatelný? Uzamykatelný je lepší, ne? Rezervní kolo můžeme koupit. Sice má jinačí vzorek než tohle, ale to asi nevadí. Šnorchl nepotřebuju. Jo, tohle z toho. Přidatelné AVDčko určitě chceme, to je pohon všech kol. Nástavby rámu, já teďkom nevím, do jaké zakázky půjdu, takže já se musím podívat první, jakou budu teďkom dělat zakázku, takže pustíme, to jsem nechtěl, no, to jsem se překlík, nevadí, tak podíváme se teda, co máme za zakázky. Já jsem tady jinak už na mapě dokončil všechny ty menší zakázky, co kde byly. Možná tady něco ještě zbývá. Včetně na těch ostatních mapách. Jo? Vidíte, že tady mám hotové úplně všechno. Nezbývá tady jediná zakázka, jo? Kromě těch velkých, které jsou už tady finálové na téhleté lokaci. Tak ještě ukážu tady ostrovní jezero. Tak tady, jo, tady ještě schází pár posledních zakázek a to je tady zborcená anténa. Opuštěné ropné pole, to je možná tež nějaká zakázka? Ne, není, není. Jo, tady už myslím, že mám jinak taky všechno hotové. Jo, neříkám, že budu dělat úplně 100% zakázek, ale teďkom už se vrhám na ty finální zakázky a začnu tím, že se pustím tady do obnovy staré píly. A to ještě není jako z těch finálních zakázek, ale potřebuju to splnit. A nebo ne, já jsem vlastně chtěl už, jo, se musím přepnout vlastně do té šmitvilské hráze
A tady jsem chtěl už se pustit do těch hlavních zakázek, tady těch, jenomže před nima musím splnit. Jo, tak jo, obnova staré pily je i tady, jasně. Takže tohle toto aktivujeme, potřebuju přitáhnout zaplachtovaný přívěs, který je zde, ale já už jsem si ho, myslím, někde stáhnul. Ne, tak pořád stojí tady. Aha, to byly jiný. OK, takže aktivovat. Potřebuju tam dovést betonové panely, kovové trámy. OK, takže na to mi stačí klasická nástavba. Takže aktivovat. OK. Aktivováno, dobrý, takže jdeme do téhle té zakázky. Tak, já jenom zajedu zpátky do garáže. A chci tenhle ten nákladák prostě otestovat. A až budu mít otestované všechny nákladáky, tak potom se rozhodnu, který si nechám, který prodám. Já nechci být sběratel traku, chci mít prostě těch nákladáků víc, ale každý pro nějaký specifický účel. Tak a přizpůsobit nástavba rámu. A válníková nástavba, aha, počkej, válníková, já potřebuju bočnice, tak válník, tak, ne, aha, blbost. A ne válník, ale potřebuju bočnice takhle namontovat. OK. Tak a potřebuju ještě vzít nějaký vlek. Tak jenom zkouším, jo, jde to. Tak potřebuju nějakou vlečku, co tam je vzadu za vlečka. Jo, to je naklady. Já tady někde určitě mám nějaký ten válníček, jo, je tam, už ho vidím. Tak, vezmeme válníček, protože budu chtít to tam dovést, to zboží najednou. I když dovést na zboží ostrovně zaplachtovaný přívěst. No, a já si myslím, že... Tak já to udělám jinak, já jedu teď pro ten zaplachtovaný přívěs, což bude zajímavé se tam vůbec dostat. Jo, tady jsem měl jet. Chyba. Tak, ten zaplachtovaný přívěs je až tu, takže mě čeká cesta tady terénem sem. Myslím si, že dobrá zkouška pro tenhle ten náklad, takže bych to vzal zkrátkou, vím, že se dá tady krásně projet. Asi to bude možná lepší a rychlejší, jo, než tady se potom škrába tady nahoru. Já to zkusím vzít tudy, takže já se vrátím. Musím to vzít. Tak. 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 A tak, OK, takže se vrátíme. Ten válníček tady teda nechám. Ten válníček, prostě vlečku tady nechám. Tak jsem si zvědavý, jak si tenhle ten nákladák povede v terénu. Tak, tady je nějaká zábrana, ale to nevadí, já už jsem tady párkrát jel. Tak co, zvládne to jenom se zadním náhonem? Vypadá to, že ne. Jinak tahle ta hra mě pořád baví, jo, víte, že jsem tady strávil docela dost času, abych ty malé zakázky posplňoval. Jo, ale tady si je s tímhle dlouhým nákladákem, to bude docela problém. Já jsem tady měl problém to sjet scoutem, tyjo. A možná jsem neměl jet tudy, ale to je jedno, už to tu nějak zkusím projet. Musel jsem si dát pauzu od natáčení, protože já jsem se cítil totálně úplně vyčerpaný, jo. Dopadla na mě nějaká prostě únava, byl jsem totálně vyčerpaný, neměl jsem vůbec chuť ani energii tady natáčet na kameru, tak jsem jenom hrál a relaxoval u toho, a protože jsem měl také období, že jsem spal jenom 4 hodiny denně, prostě kvůli malého. A tady to bude docela kruté to sjet dolů. No, tady už jsem sjížděl s nákladákem, s Fleetstarem, ale jako málem jsem se tady převrátil, tyjo. A zatím to vypadá, že je to jakž tak stabilní.
ale posledních pár dnů se cítím líp, tak jsem si říkal, OK, už se zase vrhnu do tvorby a snad už u toho zase nějakou delší dobu vydržím. Tady je to mimochodem krásné, ta grafika, voda, jak tady teče, jako fakt, je to pěkné, pěkné všechno. Tak, kudy vede cesta? Aha, kousek ještě rovně a pak vpravo, OK. Tak, aspoň vyzkouším tenhle ten nákladák v terénu, zkusím se podívat z kabiny, jak to vypadá, no je to nějaký starý křáp, ale já ty staré nákladáky mám docela rád. Jo, ale nechci jezdit z pohledu z kabiny, když nemám zapojený volant. To mě opravdu nebaví, víc mě to baví takhle z exteráku a kochat se tím, jak ten nákladák projíždí terénem. Ale vypadá celkem stabilně, moc neskáče, i když má zvýšený ten podvozek, protože třeba u toho ANKčka i u Fleetstara, když má ten zvýšený podvozek, tak no, když teď se to rozkákalo jako koza, no, tak prostě to skáče ty nákladňáky a mají tendenci se převracet. No, dokonce myslím ten mezinárodní, jak je pojmenovaný, tak ten se musel snížit, tam se nemohl mít ten zvýšený podvozek, protože jsem byl co chvilku na boudě. Tak já musím jít teďkom tady vpravo. Tak. Jako koukám, že si docela pápne tenhle ten náklad, jak jako 15 litrů za minutu. To není zrovna málo. Škoda, že tady ve hře nejdou montovat nějaké přídavné nádrže, nějaké kanistry nebo něco, je to přece jenom náklaďák, tak by sakra tady někde mohla být možnost si prostě přidat nějakou tu nádrž navíc. Proto já mám všude tady na mapě rozmístěné cisterny, které jsem buď to někde našel nebo zakoupil. Naplnil jsem je naftou a někde v křižovatce prostě stojí cisterny. To můžete vidět někde na mapě, když ukazuju mapu, tak někde vidíte vlečky cisternové zaparkované. Ty jsem ani neprodával, když jsem někde našel. Ty slouží jako taková moje zásobárna nafty, protože ty stroje tady papkají opravdu hodně. Tak to řeším tímhletím způsobem, no. Tak, ale vidíte, že nákladák jako v terénu jede krásně, a i když tohle to není žádný těžký terén, možná, že to zvládnu i s pohonem jenom zadních kol. Aspoň trošku snížím spotřebu, protože ta cisterna, kterou mám po cestě, vím, že už je vycucnutá úplně do prázdna, takže já budu muset dojet na nějakou vzdálenější, a nebo ideálně někde na pumpu. A tady už to nezvládnu jenom se zadními koly. Teďko mám v plánu točit každou z těch větších zakázek, jo. Teďko ty velké zakázky už natočím, těch už moc není. Takže teďko bude, každý díl bude prostě nějaká zakázka. Počkej, já jsem to přejel? Ne, nepřejel, už jsem se lekl, dobrý, je to ono. Jo, mě trošku zmátlo tady, že to je takový nějaký tady větší areál, tak. Zapojím ten přívěs. Co si pamatuju, tak tenhle ten přívěs bývá docela těžký, tak uvidíme, jak se s tím ten nákladák poradí. Tak. A musím ho dovést na rozbořenou pilu v ostrovním jezeře. Ostrovní jezero, na ostrovní jezero se přijíždí tudy, takže jedeme tady. Tenhle ten náklad, jak se mi jinak líbil, když jsem ho viděl v nějakém traileru, nebo ne traileru, ale v nějakém shorts videu tady ze SnowRunneru. A říkal jsem si, jo, tenhle ten bych si rád koupil, až na něj budu mít peníze.
Není ani tak moc drahý, jo, jsem si říkal, jo, koupím si ho, ale nakonec jsem ho ani nemusel kupovat a dostal jsem ho gratis. Což je trošku takové, já nevím, no, v té hře takové zbytečné zjednodušování, protože tady se mu za ní nevyplatí dělat ty zakázky. Lepší je projet mapu scoutem, najít ty opuštěné stroje, potom je odvést někam do garáže, nebo je můžete vlastně rovnou teleportovat do garáže, i zničené, tam je opravit a potom s něma jezdit, anebo je prodat a ty peníze použít potom na nákup jakéhokoliv traku, který se vám líbí a na který máte dostatek zkušenostních bodů. Ale ta hra o tom není, že jo, tady je ten vozík, který jsem, teď jsem do něho drcnul. Ale z něj už nic ne... Ale něco tam ještě je, ale nechám to tam, protože už toho není moc, takže to tady nechám, kdyby náhodou jsem byl v nějaké nouzi, což teďka nejsem. Tak, přejedeme do ostrovního jezera. Tak, mám tady všechny mosty už postavené, všechny brody hotové, takže úplně v pohodě. Tak, nemůžu někde po cestě naložit, já jsem idiot, já jsem mohl po cestě už naložit, ne, nemohl vlastně, protože to se musí dovést postupně, že jo. Kde je ta zakázka? Jo, to se musí dovést postupně, proto je to tady šedě, takže já nemůžu naložit na korbu třeba betonové panely a přitáhnout tam zároveň ten přívěs, takže to dělám správně, jedu po prázdnu, i když není to ideální, ale tady ten kousek už to zvládnu, snad doje. Teďkom se ukáže, jak to pojede v terénu, no zatím nic moc, ale snad to bude lepší. Tak, fiči. Na některých lokacích už pociťuju trošku FPS dropy, jo, třeba teďko mám 50 FPS, což není moc, tak jedu dobře, pořád rovně a měl bych tam dojet. Některé ty lokace nemám úplně najete po paměti, jo, třeba tu Schmidtvilskou hráz nebo Černou řeku, tak ty už si pamatuju na spaměť, tam už trefím vlastně úplně do každé, ke každému prostě triggeru, takže tam se nemusím dívat do mapy, ale tady to ostrovní jezero, které je plné takovýhle bažin, tak to ještě úplně najete nemám. Stejně tak ten ostrov Drummond, nebo jak se jmenuje. Tak tady, teď mě to koplo trošku víc vpravo, než jsem chtěl, teda vlevo. Takže musím podsounout, abych se vešel. Tak, udělám ještě náhledáček nějaký. Tak, můžu pokračovat. Tak zatím jsem spokojený, jak ten nákladák jede. A to myslím nemá ještě ten nejvýkonnější motor, který do toho jde namontovat. A štve mě, že některé unlocky nejdou koupit, musíte je vyloženě objevit a objevit se dají pouze... Tyjo, co to tady máme? Jo, to mi ukazuje, že tady je návěs. A že na něm asi už bude něco naloženo. Něco, co by se tady dalo dotáhnout, protože jinak by mi to tady neukazovalo, že jo. On bude naložený. Jo, jsou na něm naložené kovové trámy a dva betonové... To jsou cihly spíš tady podle ikonky. A já tam potřebuju dostat betonové... A ne, tak jsou to dvakrát panely a jedenkrát...
No, ale bohužel je to návěs a já mám tady náklaďák, který nemá točnu. To byla možná chyba. Jinak já to naložím kde? Skládka dřeva. Tady, co tady naložím? Kovové trámy jenom tady naložím. A ty betonové panely, ty jo, ono by bylo možná rychlejší. Co je tady na tomhletom? Kovové trámy. Ty jo, ono by bylo možná jednodušší sem dojet s tahačem a tohle z toho dotáhnout jenom ten kousek sem. Takže víte co, já teď využiju trošku takového triku. A nebo... Asi jo, já jsem udělal chybu, měl jsem tam dát tu točnu rovnou. A nebo že bych vyrazil s druhým náklaďákem. Já si vyrazím s druhým náklaďákem. A vezmu nějaký... Vezmu nějaký náklaďák, nainstaluju na něj normálně točnu. Ty nevím ale, jaká tam je potřeba na to. To je jedno, první si to nainstaluju. Tak, s kterým bych tam mohl zajet? S tímhle, že? To by mohlo být ideálně. Je takový kratší. Tak, přizpůsobit. A dáme tam. Podle mě to bude stačit ten nízký závěs. Tak. OK, tak vám ještě tady. Jo, se podívám, jestli náhodou tady ještě není. Jo, ty jo, můžu si tam namontovat lepší motor, OK. A vlastně tyhle ty já můžu hned prodávat, že? Já na to vždycky zapomínám to prodat. Převodovka, terénní, vyvážená. Já tam dám tu vyváženou, ta terénní je pomalá docela. Pneu, jaké máme nainstalované tohle, tak to nechám. Zavěšení, sériovka, pneu, navíjak. Dáme lepší navíjak za 15 000, tady tenhle ten prodám. Tenhle ten prodám. Diferenciál uzamykatelný, namontujem. Tenhle ten můžu prodat. Šnorchl ne, AVD, RVD, AVD už máme, OK, nástavby rámu už mám, dobrý. Takže... Jo, ještě bych se chtěl podívat, jo, vidíte výkon, hmotnost, ESCO, což je super, že? Tak, opustit garáž a vyrážím teďkom do té lokace Ostrovní jezero. Ještě ale než tam dojedu, tak udělám jednu věc a to, že se a tam přepnu. A potřebuju si ujistit, že to vezmu jo, návěs s bočnicemi. Návěs s bočnicemi, to je. Návěs s bočnicemi. Já si myslím, že tady nepíšou, co je k tomu potřeba za závěs, ale já si myslím, že to bude na té nízky. Určitě. Takže vyrážím. Jinak, jo, co je neduh tady tohohle náklaďáku, tak je ten zvuk, jo, ten se mi vůbec nelíbí. Je to takové prdítko prostě, ale jede to bombově, to uvidíte za chvilku. Tak já nechci sjíždět tudy, to je docela masakr. A nebo, když jsem tam projel tam tím, tak proč bych neprojel tímhle, že jo. Tak, aspoň uvidíte, jak jede v terénu tenhle ten náklaďák. Jako nejede tak dobře třeba jako Fleetstar, jo? Třeba Fleetstar a už mám tak nakonfigurovaného, že ten projede úplně všechno a zvládá prostě ty zakázky úplně na pohodu. A baví mě s ním jezdit, s tím Fleetstarem. Když to tady s tímhle tím. O, tak to byla pořádná rána, ty vole. To byla pořádná rána. No, třeba tady s tímhle tím náklaďákem mě moc nebaví jezdit, i když jsem s tím vozil ty klády, ty střední klády,
tak jsem s tím švíhal fakt rychle v tom terénu. Jo. Ten výkon, hmotnost je tady u tohohle nákladňáku úplně skvělý. A docela to i zvládá nějaký ten rozblácený, těžší terén úplně v pohodě. Tady je ten sjezd dolů. Tady tohle už je trošku takový modernější nákladák. A mám docela problém u tohohle nákladňáku, když nemám zapojené pedály, tak zvládat dávkovat ten plyn. No, často se mi stane, že dám šipku dopředu a ono to strašně rychle zabere a potom to do něčeho nabourám nebo to někde převrátím, i když na ten není zvýšený, to tak se převrácí trošku hůř. A ty přídavné kola, ta prostřední náprava, jde spustit normálně dolů. Když máte třeba, když jsem vezl ty střední klády, ony byly docela těžké, tak jsem si tu nápravu prostě spustil dolů a ten nákladňák měl najednou prostě lepší těžiště, méně se bořil a jel v tom terénu tak nějak lépe. Takže to je normálně funkční věc, jo, není to tady jenom takhle na ozdobu, jo. Normálně se to dá spustit, myslím, že se to dělá přes Včko, já to potom spustím, jak zapojím ten návěs. A tady v tom terénu vidíte, že to jede jak tank. No prostě tady letím a ta spotřeba je úplně super, jo. Oproti těm starým nákladňákům, tak tady ty moderní, třeba ten Caterpillar nebo ten Mezinár. Počkej, já jsem měl možná odbočit, ne? Až tady je ta odbočka, dobře, tady je odbočka. Tak dál už to prostě budu vědět. Jenom nesmím minout tu odbočku, protože pak bych jel úplně někam dolů. A vyškrábat se zpátky nahoru by byl problém. Jo, ten zvuk to má trošku jak vrtačka, nebo takové prostě to zní divně. Ale nevím, možná v reálu ten nákladňák má takový zvuk, jo, já ho neznám, já jsem v něm nikdy neseděl a takhle jako v terénu jsem ho nikdy neviděl jezdit, možná, že jsem ho viděl někde na silnici, tady ten Caterpillar, jo, a u nás jezdí docela tahle ta značka, ale nákladňáky moc ne. Ty se tady moc nevidí. Ani v lese jsem neviděl Caterpillar nákladňák, no, možná u nás tady jako se to moc nechytlo, protože tady jsou spíš ty Tatrovky, Manny, Volva. Ale tohle je Amerika a tady v Americe se značka Caterpillar hodně chytla. Je dost možné, že se tam i vyrábí, protože tam jsou i kombajny Caterpillar, což je technologie od Klase. Já myslím, že to jsou Klásy, které mají akorát označení, jsou spojené nějak s Caterpillarem, tak mají označení Caterpillar, ale jinak jsou to normálně Caterpillar Lexion. Tak počkej, já teď jsem trošku ztratil cestu, ne, dobrý. No, ale ta spotřeba je jako poloviční proti tomu starému křápu. A no, křápu, nebudem tomu říkat křáp, jo, když jsem před chvílí ten nákladňák chválil, jo, jak jede dobře. Ale kdybych měl ty dva porovnat, ten starý a tady tenhle ten nový, tak už teďka vím, že tady tenhle ten, to bylo těsné, tenhle ten nový nákladňák jede mnohem lépe, jo, jede v tom terénu rychleji, je takový stabilnější, má i větší výkon, takže vytáhne těžší břemena. Ale já se rozhoduju i taky podle toho, s čím mě víc baví jezdit. Jo? Tady s tímhletím mě moc baví, moc nebaví jezdit. Tak zase posuneme čas.
Ale až tady dojedu na asfaltku. Tak ten vozík mi tady překáží. Tak možná, že tohle z toho videjko stihnu udělat kratší než hodinka. Protože já teďkom dojedu jenom pro ten návěz, dotáhnu ho do cíle, přeskočíme scénku a ten návěz je, pojedu sem, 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 ok. A teď zjistím, že ten návěz potřebuje vysoký závěs a jsem v háji. To bych asi vyřešil tím, že ho tam dotáhnu na laně. Ne, to by asi nešlo. Musel bych hold teleportovat toho Caterpillara zpátky do garáže, tam namontovat ten vyšší závěs a dojet sem znova, no. Pozor, nevytočím to. Jinak těch vleček a přívěsů a všeho možného bordelu tady z mapy jsem už poprodával spoustu, jo. To jsem ani netočil na video, to prostě nějaké vyprošťování vlečky někde z pole, dotáhnutí do prodejny přívěsu a ojoj, tady to bude trošku problém možná. Nechci navíjat k tomu sloupu, a nebo tam. Ale to zvládne. Horší to bude zpátky s tím návěsem, no, uvidíme. No, tady je to trošku bažina, možná, že to nebyla dobrá volba nákladňáku, protože tenhle ten není jako moc vhodný do těch bažin. No, to mám vyzkoušené, tady v těch bažinách lépe jel ten červený. Taky jsem na něj nainstaloval ty šipáky, no, ty pořádné terénní pneumatiky, aby v tom bahně tady lítal bez problémů. Tak, tady je ten návěs. Tak. Co je? Příliš da, už jsem se lekl, že mám špatnou točnu. Tak, připojený. Super. OK. Tak, vyrážíme. Podívám se kudy, ale jo, to půjde projet i tudy. Já si myslím, že tady to bude lepší než tu přes to bahno. Takže já to vezmu takhle. Takhle, takhle a takhle. Tak, jedem. Jo, spustit to kolečko. To je režim zavěšení, jo, takhle, spustí to kolečko dolů. A tady v tom blátě mi to asi spíš uškodí, no, ono to sice rozloží tu váhu lépe, ale já potřebuji, aby ty kola, které pohánějí nákladňák, byly možná, no i když, no, nechám to takhle. Já jsem to používal hlavně kvůli stability, že mi to přišlo, když jsem projížděl, no ono to asi je hlavně kvůli té stability, takže já to asi, no, když ono to jede dobře. Jo, že mi to připadalo, že to bylo dobré, když jsem vezl ty klády, které vám u toho nákladňáku hodně zvednou těžiště a ten nákladňák má potom tendenci se převracet. Když jsem ty kolečka spustil dolů, tak mi to připadalo o dost stabilnější, jo? Že se to méně chtělo převracet. Což je možná primární účel těch koleček, že to možná není určené k tomu, aby to lépe rozložilo váhu, ale hlavně je to k tomu, aby byl ten nákladňák stabilnější v terénu. Ale to já nevím, protože se o to úplně tak do detailu nezajímám, o ty offroadové nákladňáky. Tak tady to bude trošičku problém to tu projet, ale nějak si poradím, co vyjde to. Vyjde to.
vidíte, že jede jako dobře, docela. Podíváme se taky, jak vypadá z kabiny. No to je jo. Už jsem si vzpomněl, tady s tím jsem nerad jezdil i na volantu, protože ten pohled tady je strašně vepředu. Jsem tu nalepený na čelním skle a nejde s tím nic dělat, ale jinak vidíte, že ten nákladák je už takový modernější, už tam není žádný dřevěný interiér, už je to prostě všechno takové plastové, moderní. A tady asi padne šipka za vlast? Ne, přežila, dobrý. Tak, tady to protáhnout přes ty brody a budu v cíli. A já ty kolečka zvednu, protože oni mi spíš tady vadí, protože já potřebuju, aby to víc tlačilo na ty zadní kola. No. Tak. Jo, doufám, že už co nejdřív se přesunu na Aliašku, jo, na tu se těším, ještě potom udělám pár videí z té Aliašky, asi tam nebudu točit úplně celý progres, uvidíme. A pak už tu hru, a co se týče videí, opustím, ale já si asi za kamerou budu hrát dál. A uvidíme, možná ještě něco natočím, ale chtěl jsem tak nějak jako by ty začátky spíš natočit, ale jak už budu mít všechny nákladňáky, už to budu umět, prostě tak už to nebude tak zajímavé. Tak, správa nákladu. Vyložit. Zakázka hotová, super. Tak, to máme splněno. S těmi dvěmi stroji. A mě nezbývá nic jiného, než se s váma rozloučit, protože natáčím už skoro hodinku, jak to sestříhám, tak to bude mít ideálních 45 minut cirka. No, takže co uděláme příště, no? Příště musím vzít... No, to je ještě zamčeno. A příště udělám tady to bezproudí, uvidíme, jak rychle to půjde, to vypadá, že to bude tež něco menšího. Jenom kovové trámy. No, to se dá zvládnout na jednu fůru, když tady na tenhle ten návěs naložím kovové trámy, i když já to asi nebudu dělat tím návěsem, protože to je na tři místa. Kdyby to bylo na jedno místo, tak jo, ale na tři místa to je na prd. To já vezmu ten starý nákladák, co tu stojí vedle, zajedu tady na pilu a postupně to tady poodvážím k těm sloupům na ty tři lokace. To bude ale v příštím videu, já už to teda aktivuju. To bude v příštím videu a v příštím videu možná se pustím do nějaké další zakázky, která se mi snad už odemkne. Takže jo, já se s váma teda loučím. Děkuji, že jste se na videjko podívali. Pokud se vám líbilo, budu rád, když dáte like. A pokud jste už zrušili odběr, protože jsem nevydával dlouho videa, tak budu rád, když ten odběr znova dáte, protože ty videa už zase snad budou vycházet. Jo, myslím si, že si teďkom najdu přes léto nějaký ten čas na to natáčení a editování videí, takže snad teda budou vycházet. Takže pokud nemáte odběr, tak budu rád, když ho dáte, protože je to pro mě motivace v tom pokračovat. A to do. Samozřejmě děkuji všem členům, kteří mě podporují touhletou formou, moc si toho vážím. No a to už je teda opravdu všechno pro tohle videjko, mějte se krásně u dalšího videjka, čus.